Čau, vítám tě u nového videa. Dneska tady pro tebe máme připravený unboxing, protože nám došlo spousta dílů z Race Shopu k tomu, aby se mohli dodělat Konečně Variora doděláme díky tomu, co je, doufám, že to tam všecko je, protože pokud ano, tak oživíme Variora a budeme s ním už moc konečně jezdit. Já jsem si tady dneska vzal Rudku, protože těch balíků je fakt hodně. A Rudko, střihneme se, kdo bude rozbalovat první? Dáme nůžky, papír, teď. OK, balí, rozbalíš první. Sakra, já jsem chtěl být první. Já totiž už ani nevím moc, co jsme všechno objednávali. Yes. Super. Jo, oni mají i uchycení na sobě už, tak to je paráda. Takže první věc jsou hasičáky, které jsme objednali proto, protože nikdy nevíš, co se může stát, a nebo nevíš, co se může stát někomu jinému. A je důležité prostě ten hasičák tam mít po ruce, tak aby se dal rychle odepnout, rychle vzít. To je kolikátka tady, toto je 2 kilák. Jako tohle je tak, buď to na záchranu toho, že to začne těsně hořet, anebo zpomalíš jako velký požár, no. Potom to chce samozřejmě větší hasičák, kterým to, tím to zastavíš úplně. Ale rozhodně v každém driftáku by hasičák měl být. A co je potom samozřejmě ještě lepší, je ten hasicí systém, který se automaticky spustí, když detekuje nějaký oheň nebo něco. Takže super. Kolik máme? 2? 2. Tak já si dám do 14 a do čeho dáme? 2 Riora asi, ne? Určitě. Jako další tady máme nájezdy. Já už jsem si nájezdy jednou objednával, možná jsi to viděl ve videu v tom unboxingu, co jsem dělal předtím. Akorát ty moje nájezdy kluci znárodnili, takže jsem si musel objednat nové. Já ti to rozbalím, ať se můžeš podívat pořádně. Jsou plastové, vypadají sice jakože levně, ale vůbec to tak není. Právě, že jsou mega skladné, jsou lehké a fungují skvěle. Proto mi je kluci znárodnili a proto jsem si musel objednat nové. Aby to nebylo čistě jenom o tom, že ti rozbalím tady pár balíčků s Rudkem, tak si můžeme ukázat, kam je třeba dobré ten hasičák dát. A tady ve Variorovi ho nejspíš budeme dávat na tuhle stranu, protože bude pěkně po ruce. A můžeš ho rychle vzít a rychle začít po případě hasit. Někteří si ho dávají třeba i sem. Jo, tady. Ale za mě určitě lepší varianta je si ho dát tady. Protože prostě jenom šáhneš pravou rukou, odděláš klipsny, vemeš ho a můžeš utíkat hasit nebo řešit prostě ten požár. Kočko, co na to říkáš ty? Dobré? Ne? Dobře. Takže na Variora ho budeme dávat tady. Prostě tak, ať je po ruce a není schovaný někde v kufru, protože než vystoupíš, vlezíš do kufru, vytáhneš ho, to už je špatně. Tam hrajou roli úplně každá vteřina. Když Dankovi začala na pezinské bábě hořet třída, tak tam prostě taky každá vteřina dobrá, takže je třeba mít hasičák vždycky u sebe a co nejrychleji to řešit. OK, pojďme na další věc. Yes, já vím, co tu je, Rudko. Že by konečně pomyslíš. Tohle je věc, díky které už bude fungovat Varior, protože jak jsme říkali v tom díle předchozím Variora, tak nám chybělo těsnění na svody a hlavně na turbo. Tady to. Tohle a tohle máme na svody, že ještě? Mm-hmm. A vlastně Varior nejel ani na 100%, protože když jsme ho rozebírali, tak jsme zjistili, že to těsnění, tohle, bylo na tom turbu jenom z takovéhohle kousku. Takže to auto podle nás na 70%. 70%. Takže dáme tam tohle, smontujeme to. Zítra bychom mohli natočit montáž, ne? A dát to pak celý zip ven. Takže zítra to tam namontujeme, natočíme video o tom, jak to dáváme dokupy. A pak by mohl možná Varior už konečně zahořet v nové kráse. Dokončíme ten bodykit a půjdeme ho někam otestovat, ne? Já bych ho šel otestovat, už je třeba, je třeba. Takže tohle je mega důležitá věc, která nám chyběla. A díky ní se můžeme konečně posunout dál. Protože my jsme vlastně ani nemontovali celou tu přední část, protože jsme nechtěli tam mít zbytečně moc věcí, když to budeme potom montovat na to těsnění, ať se zbytečně nedojebou. Yes. Máme tady, tohle je palivová pumpa, která by měla být mnohem výkonnější než ta, co tam je. A to proto, protože
Ve Variorovi sice není Nestun jednotka teďka, ale bude mi tam dávat. V téhle 13 je SR-ko, což znamená, že tam je 2 litr. A chceme tam dát silnější palivovou pumpu, protože je tam Nestun jednotka, chceme to naladit trošku na silnější výkon a díky tomuhle bude větší průtek paliva. Takže jsme objednali jak sem, tak do Variora, aby jsme měli rovnou obě. Dál tu máme uložení převodovky, je pevnější, hlavně se ta převodovka tak nebude třást a nebudou ty přenosy takové. A bude to o hodně pevnější komplet a i motor, všechno, takže... Protože tady máme i na motor uložení. Na Variorovi jsme to už řešili několikrát. Na Variorovi to uložení je úplně vymlácené, protože ten motor chodí jak kdyby chtěl ven. A tímhle to dáme dokupy, bude to mnohem pevnější. Nedávali jsme tam úplně ty 100% hliníkové, že? No, to protože to, aby se netřásla celá kastle. Tím, že tím chcem jezdit i sem tam, jakože se povozit normálně, tak jsme nechtěli, aby prostě si seděl a třepalo se ti celé auto a ty si v tom připadal jak v traktoru. Takže jsme použili tohle uložení a myslím si, že bude parádně fungovat. Zase jsme ho objednali jak na Variora, tak na druhou 13. A tady jsem říkal, že ještě na uložení převodovky. To vypadá kamo jak želatinový dort. No. Kousi do toho. Ne? Nech tam zuby. Jako další tady máme poslední věc a to je sportovní filtr, který je objedná vše zdarma. Mimochodem už máme tak podle mě, počkej. Jo, už máme tři. Jak říkám, tohle je objedná vše zdarma, můžeš si tam vybrat nějaký dárek vždycky. My bereme tyhle sportovní filtry, protože se můžou hodit. Sarutko, co otevřem teď? Tohle je asi jasné, ne? To víme. Ale můžeme to otevřít. Tak otvírej ty, nechám to na tobě. Já jsem to vzal takovou lepší metodou. Jak už si možná poznal, jsou to kotouče na S13. Tentokrát je to zase na tu druhou, protože na Variorovi jsou v pohodě a na té druhé byly úplně mrtvé. Na téhle 13 byly kotouče úplně mrtvé, jakože úplně. A to samé i desky, takže jsme se rozhodli, že objednáme nové a budeme repasovat komplet i brzdiče. A na téhle 13 jsme třeba dělali už i komplet nové ramena, nový podvozek a stavíme to vyloženě na funkčnost s tím, že to bude víc takové daily auto, nechtěli jsme to nějak hrotit. Ale už brzy se dozvíte vůbec, co to je za auto, či to je za auto, proč tohle auto tu je a tak. Takže tyhle kotouče jsou na tuhle 13 a můžeme jezdit. Jako poslední tady máme tuhle skvělou velkou krabici. Asi víme, co v ní je, že? Je to tunel do budoucnosti, který nám tady poslali z e-shopu. Ne, my tuhle krabici, když vám přijde takováhle krabice z e-shopu, rozhodně nevyhazujte, protože je to skvělý odpadkový koš. My to tak používám. To je takový tip. Pojď, Miku. Tam je prázdna. Co to máme? To jsem nečekal, že to bude další taková krabice. Tak pojď, rozbaluj, počkej. Vytáhni, já ti zavřu tu krabici. Tak, OK. Výborně, tahle krabice se mi hodně líbí. Máme tady čtvrtý sportovní filtr. Já to můžeme použít místo těch roušek. No. Takže už nemáme žádné, budeme použít místo roušek. Potom tady máme samozřejmě brzdové destičky, o kterých jsem mluvil už v téhle 13. Yes. Tady mám odpojovací nábu, kterou si dám. To vypadá pěkně, že? Rudko, ty si našel můj volant ke Skylineu. No. Děkuju. Je trošičku zaprášený. Dobře. Tahle nába, tady samozřejmě chybí půlka, ale je mnohem širší než ta, kterou jsme objednali teďka. Já mám vlastně i nábu na volantu D1. Tahle vypadá, že je mega tenká a hlavně bude i dost bitelná. Yes, super. Funguje to tak, že jsou tady ložiska, které ty vlastně roztáhneš. A potom v jedné poloze to tam zatrčí zpátky. Je tady pojišťovací čudlík. No ale dívej se, hlavně to má na ten tlak, jsem úplně dobře vymyšlel. Aha, super. Takže budu moct troubit. No. To je skvělé.
ještě že netroubím. Samozřejmě bych úplně nedoporučoval kupovat nějaké z eBaye prostě za pár stovek a tak, aby si třeba neřídil a z ničeho nic nezůstal volant v ruce, takže určitě neobjednávajte si sportovní náboj někde z eBaye a tak, nějaké levné. Protože přece jenom je to na volantu, řídíš tím celé auto a není to sranda. To jsou nějaké lepší, nejsou to úplně obyčejné, takže uvidíme, jak to bude brzdit. Zkusili jsme to, no. Každopádně pokud třeba, nevím, spousta lidí chce dávat jiné brzdiče na auta, větší brzdiče, více pískové a tak. Podle mě nejlepší start toho je zkusit přesně auto tak dostat, líp brzdit, jsou kotouče desky, koupit lepší. Já jsem taky na Evu nechal stok brzdiče, ale koupil jsem tam prostě pořádné desky, pořádné brzdiče a funguje to úplně skvěle. Takže určitě to není jenom o tom vyměnit co největší prostě brzdič, dát ho tam, aby byl přes půl kola a budeme si myslet, že to líp brzdí. Kolikrát stačí koupit fakt lepší desky, lepší kotouče a funguje to skvěle. Jako další tady máme věc, kterou jsem strašně moc potřeboval a to je silencer do 14. Protože, ne že by 14 byla nějak hlasitá, ale můžem si to jí zase ukázat. Takže vlastně změřil jsem si průměr toho výfuku, objednal jsem na to silencer, který se dá buď to otvírat nebo úplně stlumovat ještě, což je super. A uchytíš to vlastně tady do těch dírek na tom výfuku. Takže rozhodně parádní věc, protože to, ono se to nezdá, ale dost to utlumí ten zvuk toho auta. Mně se Rudko mega líbí, že tady se dají otvírat ještě ty boky. Takže to ve své podstatě si to můžeš trošičku zesilovat. A víš, co to připomíná? Co? Sifon do umyvadla, jak to máš tam na bordel. Jo kámo, proč jsme nepoužili sifon? To jsme vůbec nepotřebovali. Budíky, dva budíky. A ty máme do... To je myslím do 13. To jsme objednali do 13, jo? Tady tenhle oblíbený budík všech určitě, protože ukazuje, kolik to píská na turbo. Takže je tu tlak turba a tady je co? Teplota vody. To je tlak turba a teplota vody. Objednali jsme Depo Racingy, což je úplně základní budík a tyhle jsou, myslím, tohle je úplně ta základní varianta. Je to poměr cena výkon to nejlepší, co může být podle mě. I Depo Racing je fakt jako kvalitní firma. A potom jsou třeba i lepší. Jsou tyhle a ty mají vlastně, ty si nastavíš pík toho, kam ti má ta hodnota jít. Třeba si nastavíš tlak turba, že nemůže jít nad jeden bar. A jakmile to skočí nad jeden bar, tak ti to začne jakoby házet alert. A upozornit je to, že je to špatně, protože by si to třeba nemusel všimnout jen tak. A potom je tu nastavování různých barviček a tak, to jsou potom ty vyšší modely. Ale my jsme objednali ten základní. Rudy, jako další tady máme kočku. Oni nám poslali kočku. Kočko, ty jsi závodní kočka? Kolik máš koní? Haló? Takže kdybyste chtěli na Racepu se objednat i kočky. Já vím. Kamo, počkej. Ty krásu. Počkej, já se tam spadnu, kamo. Hej, Rudko, co děláš? Proč do toho bodáš? Tak jenom. Kámo, já jsem říkal, že to je tunel do budoucnosti, já jsem tam vlezl, kámo. Ano, já jsem letěl jak ve hvězdné bráně a najednou jsem se byl venku. OK, pojďme se pát, co tam je teda dál. Jako další tady máme sud. Co tam máme dál, Rudko? Ty vole, to je bezedné ta krabice. Další sud? Hustě, kámo, dobře. Takže máme dva sudy už. No co tam máme dál, Rudy? To je fakt, to je nějaké bezedné. Kaž, kámo. Babka! Kámo, to je skvělá krabice, to už si necháme na furt. Ona jakoby udělá to, co chceš? Asi jo. Tak krabice váš. Tak krabice, dej nám třeba ještě, co potřebujeme? Výfuk nový na Variora. Výfuk, dobře. Kámo! Počkej, to jsme si měli říct, že jsem Supru. To nebude fungovat asi, že? To asi ne. Ta se tam nevleze, to je moc kapacitní, ale máme tady výfuk. Možná spíš bazuku, těžko říct, co to je. I jako výfuk na 13. Co si budem psát dál? To se mi líbí, to se mi začíná líbit tohle, kámo. Kam mám co kem hrát? Něco ugrilovat. No, něco. Můžeme dneska grilovat, no.
Ale my ten grill nemáme, že? No, to zkus to. Okej, tak počkej. Krabice, krabice, dej nám grill. Tak ukážu. Jako! Poslali nám trošku Yeti grill, kdo ví, kdo nevím griloval. Ale kámo, můžem grilovat. Top. Co chcem dál, kámo? Sedačku potřebuji. Do tvojí třináctky. A jo, sedačku jsem chtěl do třináctky, že? Zkusíme. A jestli to kámo fakt klapne, tak ti říkám, že chci kované RBčko. Krabice, krabice! Dej nám! Sedačku, fakt? Mm-hmm. Tak jo, tak dej nám sedačku. Bezedná krabice. Miluju tuhle krabici. Pokud vám napište do Dejšapu, že chcete jenom tu krabici, že nic vezi na vás nezajímá. Podle mě budou rádi a hlavně budete mít třeba takové štěstí jako my a bude stejně kouzelná. Sedačka. Výborně. Kámo, víš jak vypadá ta sedačka? Jako sedačka! Ne. Ta sedačka vypadá hodně podobně ta Sparko, co mám ve Sky. Ona má taky takové polstrování. Ta vypadá hodně dobře. Tohle možná zase nevyužijem. Protože když jsme dávali do 14 sedačku, já ti to schválně ukážu, jak to vypadá ve 14. Ve 14 nešla ta sedačka dát už níž, protože je tam vlastně okolo tunelu je tam takové vyvýšení. A proto jsme se sedačky vykuchali úplně všechno polstrování, abych seděl fakt co nejníž. Sice to nebude asi úplně pohodlné, ale funguje to. Takže vlastně tyhle věci, které byly taky na této sedačce, byly tady. Tak jsme vytáhali pryč, aby jsem fakt seděl co nejníž. Takže proto to tam je. Je to super věc, je to pohodlnější. Máš i nohy nás vedle pěkně, ale ve 14 to mít nemůžu třeba. Uvidíme, jak to půjde do 13. Ukážem si sedačky ve 13. Ať chápeš, proč jsem tam objednal sportovní sedačku. Takže jak už jsem říkal, tahle sedačka přijde do 13. Bude tam jenom jedna, protože já to chci postavit trošičku, já tomu říkám na japonský styl. A v Japonsku, když mají takovéhle street driftáky, tak tam mají vyloženě jednu sedačku pásy a místo hydry mají takový čudlík v ručce, takže si vlastně jenom zatahávají ručku. Není tam vůbec jako hydraulická ruční brzda. A proto jsem se rozhodl, že objednám i jenom jednu sedačku. Já si hlavně vyzkouším, jestli je dobrá. Jo. Kámo, úplně přesně mi sedí. Super. Super. Zkusíme to ještě na S14 style. Mně se líbí, že když máš vykuchané to polstrování, což samozřejmě, jak už jsem říkal, není moc pohodlné, tak sedíš fakt mega zapadlý v té sedačce. Je to trošičku tvrdší. Uvidíme, možná tam necháme jenom tohle a uvidíme, jestli tam dáme tohle. Já jsem uvažoval, že si nechám ještě došít jenom kousek rovný a budu to mít celé rovné, protože ve 14 tu sedačku máme trošičku nakloněnou kvůli tomu, aby jsme dohnali to, aby jsem seděl co nejníž. Pojďme se pádečkej do 13, ať chápeš, proč jsme objednali sportovní sedačku. Podíváme se teďka, proč teda sportovní sedačka. Jak jsem říkal, tahle 13 je úplně stock. Jak můžeš vidět, jsou tady úplně sériové sedačky. To znamená, když si do ní sednu, tak držení těla je úplně minimální. To znamená, že při driftu bys tady lítal jak papír. A hlavně je propálená od cigarety. Takže přesně proto se tady brala sportovní sedačka, protože v tomhle bys prostě driftoval tak, že bys si to hodil do driftu a prostě tělo by ti dělalo, co by chtělo a prostě neužiješ ten drift a nemůžeš ani pořádně se věnovat tomu driftu. Nedej bože, kdyby si jel s někým battle, to nepřichází úvahu. Tady je potom ten tunel, jak jsem o něm mluvil, tady je to krásně vidět, že to je celé vystouplé, takže se to budeme muset možná trošičku upravit, aby jsme tu sedačku dostali co nejníž, protože já jsem zvyklý jezdit v autě, no mám sedačky všechny úplně co nejníž, zvykl jsem si na to a chci tak jezdit, takže to budeme muset vyřešit. Tady je potom ten čudlík, o kterém jsem mluvil, musí se trošičku jenom upravit tady to madlo, aby ten čudlík zajel dovnitř a vlastně budeš si tím moc aretovat tu ručku, když teď to nefunguje. Budeš si moc aretovat to, že vlastně ten čudlík se nikdy nezacvakne. Teď ty budeš mít ručku a budeš za ní jenom vlastně v podstatě tak zatáhat a bude brzdit. Což je úplně super, je to samozřejmě mnohem jednodušší
a levnější než, než hydra, ale není to tak efektivní. Takže, jak říkám, tohle bude postavené na tomhle, na volantu, na sedačce, zavařený diferak, tím to hasne, necháme to úplně takhle stok, plus samozřejmě nějaké ukazatele. Ještě co jsem ti zapomněl říct, k té sedačce jsou tady tyhle polštářky, které jsou samozřejmě odjímatelné a můžeš si je upravovat podle velikosti a šířky a výšky svých zad. Kdyby tě ještě zajímalo, jaká to je přesně sedačka, je to RS-Tech 1 od Races a je to vlastně značka přímo kluku z Race Shopu, že oni si vytvořili svůj brand Races a dělají prostě sedačky, budíky a tak. A my testujeme ty jejich produkty, protože se snaží to dělat cenově dostupné, což je super. A třeba pomáháme i s ručkou upravovat jí a tak, takže se snažíme jim pomáhat s vývojem těch produktů. Tak jo, Rudy, já si myslím, že pro dnešek je to úplně všecko. Už v naší kouzelné krabici nemáme nic. Tak jo, dnešní video je u konce. Rudy, díky, že jsi mi to pomohl všecko vybarit. Teď to půjdeme asi namontovat. Hlavně půjdeme oživit Variora, ať už konečně jezdí. A tobě bych tě poděkoval, že jsi se dodíval až do konce, že tě naše videa baví. A doufám, že se brzy uvidíme už na dráze. Zlepší se celá ta situace, která teďka je ve světě a bude moct lítat fotbokem. Měj se hezky, zatím čau.